Vyměníme řepu a dostaneme koťátka. Potom jsem dostala ještě víc peněz, které jsem si mohla dát do pokladničky, protože jsem pomáhala jednotit řepu. To jsme dělali společně, my všechny děti z Bolorbinu. Vlastně jsme měli Lasse a Bose a já jednotit řepu, co patří k Milan Gardenu, a Ole tu, co patří k Sorgardenu. Ale místo toho jsme si navzájem pomáhali jednotit všechnu řepu dohromady. Dostali jsme zaplácenou za každou vyjednocenou řádku. 40 eurů za ty dlouhé a 20 eurů za ty nejkratší. Měli jsme na sobě zástěry z pytloviny, abychom si neodtlačili kolena. Brita a Anna a já jsme měli na hlavách šátky a maminka řekla, že vypadáme jako malé babky. Měli jsme se sebou plechový džbán plný šťávy, kdybychom dostali žízeň. Žízeň jsme dostali okamžitě. A tak jsme si vzali dlouhá stébla slámy, strčili jsme je do džbánu a klečili jsme kolem něho a pili. Bylo to strašně prima, srkat šťávu s klámkami. A tak jsme pili a pili a najednou byl džbán prázdný. Ale Lása vzal džbán a běžel do lesíčka k prameni a přinesl nám vodu. A pak jsme pili vodu. To bylo zrovna tak zábavné, ale už ne tak dobré. Nakonec se Ole natáhl jak dlouhý, tak široký na zem a řekl, slyšíte, jak to ve mně žblunka? Měl plný žaludek vody a my všichni jsme poslouchali, jak to v něm žblunkalo, když se pohnul. Když jsme jednotili řepu, celou dobu jsme se bavili a vyprávěli jsme si pohádky. Lasse začal vyprávět strašidelné historky, ale ty vůbec nejsou strašidelné, když svítí slunce. A tak si Lasse vzpomněl, že budeme závodit v tom, kdo dovede nejvíc klid. Ale Brita a Anna a já jsme se k tomu nepřidali, protože paní učitelka řekla, že klejí jenom hlupáci. Lasse zkusil klid jen tak trochu pro sebe, ale asi mu to moc dobře nešlo, protože toho brzy nechal. Nejvíc zábavy při jednocení bylo první den. Potom to bylo trochu nutné, ale museli jsme přesto pracovat dál, protože všechno muselo být hotovo. Jednou, sotva jsme začali, řekl Lasse Olovi, Petruska, saldo, bum bum. A Ole mu odpověděl, kolifink, kolifink. A Bose řekl, můj si to jsi filobrom ararat. Zeptali jsme se, co tím mysleli. Mysleli a Lasse řekl, že je to taková zvláštní řeč, který rozumějí jenom kluci. Řekl, že pro holky je to příliš těžké. Haha, řekli jsme, stejně tomu sami nerozumíte. Náhodou tomu rozumíme, řekl Lasse. To první, co jsem řekl já, znamená, dnes je krásný počasí. A tak odpověděl Ole, ovšem, ovšem. A potom řekl Bose, štěstí, že tomu holky nerozumějí. Potom mluvili celé dlouhé litanie tou svou řeči. Nakonec řekla Brita, že my máme také svou zvláštní řeč, který rozumějí jenom holky. A pak jsme tou řečí začali mluvit. A tak jsme klečeli ve řepništi a mluvili jsme těmi našimi různými řečmi celé dopoledne. Nezdálo se mi, že by byl mezi nimi zrovna nějaký rozdíl, ale Lásek řekl, že naše řeč je bilba. Řeč kluku je prý mnohem lepší, protože se podobá ruštině. Kolifink, kolifink, řekl zaselo Ole. A tolik už jsme rozuměli řeči kluku, že jsme věděli, že to znamená ovšem, ovšem. A od té doby neříkáme Brita, Anna a já Olovi jinak než Ole Kolefink. Jednou odpoledne, když jsme si udělali přestávku a zrovna jsme seděli na hromadě kamení a pili čokoládu a jedli namazané chleby, které jsme si přinesli,
Nebe se docela zatáhlo a přišla strašná bouřka. A padaly kroupy. Napadlo jich tolik, že byly opravdické závěje zrovna jako v zimě. Začali jsme utíkat. Byli jsme bosy a jak jsme utíkali v závějích, mrzly nám nohy. Letíme jak Kristin do Lovnásu, řekl Lasse. Děláme vždycky to, co Lasse řekne a teď jsme to udělali taky. Kristin bydlela v malém červeném domečku kousek odtud. Utíkali jsme tam a naštěstí byla doma. Kristin je už stará, vypadá jako babička a je hrozná, hrozně hodná. Byla jsem u ní už hodněkrát. Je mináčku, děti, řekla a spráskla ruce a pak ještě dodala chudáčkové malí. Rozdělala ve pokoji v krbu velký oheň, abychom si mohli sundat mokré šaty a ohřát si nohy u ohně. A pak nám Kristin pekla oplátky v železné formě, kterou držela nad ohněm. Taky nám uvážila kávu v konvici, která stala na třech nožkách přímo uprostřed plamene. Kristin má tři kočky a jedna z nich právě měla koťata, která teď ležela v koši a mňaukala a byla hrozně roztomilá. Byla čtyři a Kristin řekla, že je musí dát pryč a nechat si jen jedno, protože jinak by měla dumpilný koťek a neměla by sama kde bydlet. Je, nemůžete nám je tady dát, vykřikla Anna. Kristin řekla, že bychom si je samozřejmě mohli vzít, ale co by tom řekly naše maminky, kdybychom přinesli domů koťátka. Koťátka má přece každý rád, řekla Brita. A tak jsme žadonili a prosili, abychom to aspoň směli zkusit. Představte si, že to vyšlo přesně. Jedno kotě do Norgardenu, jedno do Melengardenu a jedno do Sorgardenu. Lasse vybral kotě pro nás. Bylo takové strakaté s bílou skvrnou na čele. Brita a Anna dostali celé bílé a Ole dostal černé. Když nám šaty uschly, šli jsme s našimi koťaty domů. Jsem ráda, že kočití mámě aspoň jedno kotě zůstalo, protože jinak by jí nezbylo žádné dítě. Naše kotě jsme pojmenovali Mourek. Brita a Anna pojmenovali to své kotě Micka a Ole to svoje Macur. Žádné z našich maminek to nevadilo, že jsme si přinesli domů koťata a směli jsme si je nechat. Hodně jsem si s Mourkem vyhrála. Přivázala jsem na provázek papírový střápeček a běhla jsem s ním kolem dokola a Mourek běžel za ním a snažil jeho chytit. Lasse a Bosse si s ním napřed taky hráli, ale brzy je to přestalo bavit. A tak jsem musela sama dohlížet, aby dostal jídlo. Pil mléko v kuchyni z malé misky. Ale vůbec ne tak, jak to dělají lidé. Vystrkoval jazyček, který byl docela růžový, a mléko vylizoval. Přichystala jsem mu košík, aby měl kde spát. Hezký měkce jsem mu v něm ustlala. Občas jsme pouštěli Mourka, Micku a Macoura, aby si spolu hráli na trávníku, protože to byli sourozenci a byli jistě rádi, že se mohou sejít. Vydělala jsem si při jednocení řepy 9 korun a 40 eurů a dala jsem si je do pokladničky, protože si chci spořit na kolo, na červené kolo.